Pokud se opravdu s zájmem chcete věnovat nějakému sportu, měli byste mít talent. A o tom, jestli talent máte, se rozhoduje třeba na testech fotbalových dovedností, které dnes pořádáte na umělce SK Roudnice právě vy, Kubo. Koho jste si pozvali? Tak pozvali jsme si kluky, kterým v letošním roce vlastně končí žákovský věk. Tím pádem by vlastně v příští rok se měli posouvat do věku dorosteneckého. Čímž pádem, pokud mají zájem hrát u nás na farmě, tak je to tady plně připravené. Většinou ty testy děláte na fotbalové farmě, pokud se nepletu. Proč jste dneska právě tady? Tak měli jsme dvě varianty. Jedna varianta byla u nás na farmě, druhá varianta byla tady pod Lipou na umělce. Nakonec jsme zvolili tu druhou. Bylo to podle účastníků, protože jsme říkali, že pokud budeme mít kolem 20 účastníků, to zvládneme u nás, s tím, že bychom tam přecházeli mezi haličkou a arenkou, tím, že máme účastníků 29, tak jsme se přesunuli sem, protože to pro nás bude asi snažší na organizaci. A věděli jste, že budete mít kolem 30 účastníků, což je poměrně solidní počet. Co by za to jinde v dorostlenských týmech dali? Určitě měli jsme takový typ, nebo já jsem měl takový typ, že to bude mezi 20 a 40, takže to byl jako by docela velký jako rozptyl, ale počítali jsme s tím, že ten zájem bude větší, protože teď přichází vlastně do prvních ročníků, silnější ročníky narození, tím pádem bude asi i víc fotbalistů. No, co všechno budete testovat, co všechno budete zkoušet? Protože se jedná o testy předběžné, to znamená, my z těchto testů neděláme vlastně žádný výsledkový výstup, jde nám spíš o to, aby jsme poznali kluky a kluci poznali nás, tak vlastně je to klasický trénink, to znamená, je tady nějaké rozcvičení, bude tam klasický bago, bude tam střelba, bude tam vedení a manipulace s míčem a pak vlastně to hlavní bude hra. Předpokládám, že většina hráčů je tady právě z SK Roudnice, se kterými spolupracujete, ale jsou tady i hráči odinut. Odkud? Z Roudnice tady asi 12 hráčů. Vlastně ta naše spolupráce je taková, že kluci, kteří končí v Roudnici, přecházejí k nám, takže by tady vlastně měl být de facto celý ten ročník. A pak jsou tady kluci, kteří jsou tady z blízkého okolí. Jsou tady kluci ze Straškova, jsou tady kluci z Podlusk, z Dobříně, z Předonína, z Bechlína, ale jsou tady i kluci, kteří třeba hrajou za Ústí nebo za Veltrusy, za Nalhazeves. Takže není to úplně jenom to nejbližší okolí, ale máme tady kluci z větší dálky. Kromě hlavních trenérů je tady spousta pomocníků, kde jste je vzali? Tak spousta pomocníků je tady vlastně jako 11 kluků ze staršího dorostu, který nám tady dělají figuranty, pomáhají klukům jak s přesunem, tak samozřejmě na těch jednotlivých stanovištích, ať už po technické stránce nebo po té organizační. No a pak jsme tady vlastně jakoby 5 trenérů, chybí nám tady ještě Broňa Kříž, takže jinak jsme tu vlastně v kompletním složení. Takže dneska se s těmi hráči, novými potenciálními hráči, setkáte poprvé. Kdy třeba podruhé, kdy je vyzkoušíte a budete moci říct, že půjdou k vám na fotbalovou farmu? Podruhé tedy ty oficiální testy fotbalových dovedností probíhají vždycky někde na začátku dubna, to znamená vlastně tam. Končil fotbalový podzim, jste zakončili v divizi U19, U17, v krajském přeboru staršího dorostu. Jak jste si vedli? Vedli jsme si slušně. Starší dorost je na čtvrtém místě, kde ztrácí vlastně jenom 2 body na druhé místo, takže tam vládne spokojenost. Mladší dorost, kde vlastně nám až tak úplně nejde o ty výsledky, tak je devátý, ale myslím si, že kluci jako převedli, že jsou na tom fotbalově velmi dobře. Samozřejmě někteří se trošku perou s tím přechodem z žáku do dorostu, ale to je úplně normální, takže my na tohle jsme připraveni a věříme, že na jaře půjdou i výsledkově nahoru. A vlastně naše Bčko je, myslím, že taky čtvrtý a tam ztrácí taky asi 2 nebo 3 body na druhý místo. Tam si teď úplně nejsem jistý, ale vlastně to je taky dobrý úspěch. Tak díky moc a ať vyberete co nejvíc dobrých fotbalistů. Děkujeme, na shledanou.